22. duben. To je ten den, kdy jsme se vydali na další dobrodružnou jízdu s naší ostravskou karosou. Vzhledem k tomu, že jsme vyjížděli směr po Sázaví, start v 9 hodin na Rostylech byl příhodný. Prahu jsme opustili po D1 po trase 397 a přes trasy linek 363 a 461 jsme se dostali do Řepčic. Cestou tam jsme potkali zajímavý zbytek autobusu. Sám netuším, o jaký jde, takže jestli někdo poznáváte, dejte vědět. Dále nás vedla trasa do Mirošovic po trasách 461, 62 a 363. Nicméně kolem Šeším se dalo dostat jen po malé, ale kouzelné silničce lesem. Potkat se tam s něčím jsme ale fakt nechtěli. Co to můžu říct? Ale to je tady čím dál tím víc řidičů, takže jsme v minibaru museli zavíst i nealko piva. Jsou dražší než normální piva, ale lepší než nic. Ne, to je hrozná propagace. Po Mirošovicích následovaly Senohraby, kde větší atrakce než stání před nádražím byla zajížka k tunelu ve stínu zříceniny hradu Ježov. Logicky pak následuje Ondřejov, ale aby to nebylo tak jednoduché, tak jsme udělali zajížku do Poddubí. V Ondřejově pak jasným cílem byla hvězdárna. A protože jsem se dostal za volant, aspoň na chvilku, můžu vám ukázat, jaký má takový řidič dobrodružné jízdy výhled. Pak se jelo přes libozvučné vesničky jako Konojedy, Piskočely, Talmberg a Sázava. Dobře, to poslední vesnice není, ale já se teďka hrozně těším na to, co přijde. Dobrý, pane Kjob. Dobrý, jak se máte? Dojeli jsme až do Samopší a chtěli se podívat na lávku přes Sázavu k železnici, protože je to důležitý most, ale se vstupem jen na vlastní nebezpečí. Není divu, dost se to houpalo. Ale ještě více odvahy chtělo vlézt do opravdu ledové řeky. Po pozitivních zkušenostech z minulé listopadové jízdy a jezerem Milada jsme tam s Danem vlezli. No, roztáhl jsem pak dlouhé minuty. Už je tam vlast? Tak já si sednu za volant, dobře. No, a to neznamená, že to je špatně. Době, jedete na Kácov? Já jdu na naftu, ty. Ty bugy, fakt tipnej. To byl takový pomyslný zlatý hřeb jízdy a teď byl čas to valit na Kutnou horu, která nebyla jako cíl cesty vybrána náhodně. Nicméně ještě před Kutnou horou byla zastávka v Malešově, kde jsme potkali porouchanou B961 jezdící v rámci regionálního dne PIT. Jo a tím jsem proflákl, proč ta Kutná hora. Následně jsme pak počkali s další karosou podobných nadšenců na RTO s vlekem, které jelo jako náhrada za karosu. A my se za ně pověsili a dělali další vlek. A tím jsme ve finiši v Kutné hoře. My jsme pak teda ještě soukromě pokračovali o kus dál, ale tak to už byla jenom taková dojížďka. Krásně se zahrabal. A to už je konec mého vyprávění o naší dobrodružné jízdě s pořadovým číslem 6. Samozřejmě bylo by tam spoustu drobností ještě, o kterých bych mohl vyprávět dlouhé minuty, takže to třeba proběhlo na streamu, možná se podívejte ze záznamu. A já už se teďka těším, kam nás vlastně zavede další dobrodružná jízda, protože věřím, že to bude zase pecka.